Sponzory pořadu a partnery týmu jsou studenti týmu Cyber Express z gymnázia J.K. Tyla v Hradci Králové se minulý rok v červnu přihlásili do 3. ročníku celosvětové vzdělávací soutěže Formule 1 ve školách. A zde je jejich krátké představení. Já se jmenuji Jiří Provázek, je mi 18 let. Moje pozice v týmu je týmový manažer. Já jsem Eta Krauzová a moje pozice v týmu je finanční manažer. Jmenuji se Dominik Žitný a moje pozice je zástupce manažera. Já jsem Ondřej Králík a moje pozice je vlastně konstruktér a výrobní technik. Já se jmenuji Eva Malková a moje pozice v týmu je designér. Mám vlastně za úkol všem se vším pomáhat, účastnit se vlastně ve všech oborech toho našeho projektu a zadávat taky úkoly těm členům jednotlivým. Náš prvotní impuls byl, když jsme viděli loni konkurenční tým z naší školy a řekli jsme si, že bychom to mohli zkusit vlastně taky. Koukali jsme se, oni o tom přednášeli ve škole, nás to docela zaujalo, tak jsme si řekli, že to zkusíme. Tento rok už se vytvořili týmy 2 a díky vlastně takové evoluci jsem dostal ten druhý tým já. Dominik s Jirkou vlastně tým založili a bavili se o tom, já ráda sleduju Formule 1, mě to baví, a takže oni nám nabídli, jestli se nechcem podílet prostě v tom týmu. Já jsem se tam přidal až jako poslední člen, se dá říct, takže já jsem se k nim přidal až někdy v říjnu, září, v říjnu nějak tak, a to jsme ještě na tom zase tak intenzivně nepracovali. Začínali jsme, ale nějaký nápady byly, ale jakoby ještě nějak jsme to nerealizovali jako úplně. Tak já vlastně s tou technikou tam nemám nic moc společného. Já hlavně zařizuju sponzory, kontakt s médií a vlastně tu finanční stránku celého projektu. Tak já spíš dohlížím na ty administrativní věci a pokud mě o něco požádají, jestli by mohli třeba i ty technické věci, jestli nevím, kde by se dalo něco vyrobit, nebo jestli bych se někde nemohl zeptat, takže spíš jim v tomhle radím, jak si dělají všechno sami. V červnu jsem se tou formulí zabýval pouze asi já. Snažil jsem se naučit s tím programem na výrobu formule a snažil jsem se nějak pochopit ty základní pravidla té soutěže. Ale jako v podstatě opravdu natvrdo jsme začali pracovat až někdy na podzim, kdy jsme vlastně shromáždili ten tým a začali jsme opravdu makat na všech těch aspektech té soutěže. Nejdřív jsme asi vlastně začali shánět sponzory a když jsme už věděli, že budeme mít nějaký peníze a to, tak jsme se tak jako rozložili čas. S CAD systémem vlastně pracují nebo dostali se k němu díky svému osobnímu zájmu, protože my tady tyhle ty věci nemáme a díky tomu, že se o to sami zajímají, případně jejich rodiče nebo někdo takový, tak k tomu mají nějaký blížší vztah, ale musí k tomu mít vlastní zájem, jinak asi tady se k tomu moc nedostanou. První věc jsem sestrojil takovou jednoduchou, dneska už se na to koukám a směju se, takovou jako vtipnou formuli v programu SolidWorks, ale potom jsem vlastně přidal tuhle funkci toho vytváření v tom programu svým kolegovi Ondrovi. První výrobu jsem s nějakýma věcmi nebyl spokojen, ale pak jsme to upravili a teďka ty závodní modely, co máme vyrobené, tak už jsem s nimi úplně spokojen a asi bych nic neměnil. Vlastně mám teďka, zvlášť do té fáze skoro na nic čas, já nevím, mohlo to být nějaký kolem 200 hodin taky, prostě přijdu domů, něco dělám okolo formule, pak někam jedu na nějaký té firmy, kde to vyrábíme, domluvám s nimi, jak to vyrobit, přijdu domů, vlastně ještě dělám nějaké věci v SolidWorks nebo v nějakých ostatních programech, věnu tomu většinu svého času. V podstatě jediný teďka problém, co trochu máme, je, že úplně nestíháme do toho testování, co teďka bude, dokončit ten náš model, ale jinak vlastně všechno máme připravené, máme webové stránky, kde se můžou lidi podívat, myslím, že jsou velmi pěkný. Máme připravenou konstrukční dokumentaci naší formule, máme trička, máme docela dost sponzorů, takže si myslím, že jsme celkově komplexně velmi dobře připraveni. Od začátku jsme scháněli sponzory tím, že jsme jim vlastně posílali mail a osobně jsme se nedostavovali. To se setkalo s hodně nízkou úspěšností, takže jsme se rozhodli to změnit a nedávno jsme přišli na to, že vlastně když se za sponzorem zastavíme osobně, tak to hodně zvýší naše šance na získávání nějakého hodnocení. My jsme vlastně prvního sponzora získali stavební společnost MS House a její ředitel, inženýr Milan Šmíd, se nás pozval vlastně do sídla firmy, abychom mu vlastně vysvětlili, o co jde. A
Jako po tom, co jsme opustili to sídlo, tak jsme, já nevím, oslavovali. No prostě měli jsme velkou radost, protože to byl první větší úspěch na poli sponsoringu. Občas jsme si říkali, že vlastně třeba se ani ty sponzoři, kterým napíšem, neozvou, nebo ty potenciální sponzoři, ale nikdy jsme neměli chuť odejít, pořád jsme to zkoušeli znova a další. A hlavně je potřeba si uvědomit, že vlastně za tou soutěží se neskrývá jenom výroba modelu, ale právě takhle komunikace s lidmi, což vás třeba ve škole nenaučí. Takže jsme ve škole, protože dneska tady probíhá první kolo testování. Protože jsme vytvořili 2 typy koleček, potřebovali jsme zjistit, který budou rychlejší. Ty kolečka jsou z teflonu, protože ten teflon má výborný třecí vlastnosti a je vlastně docela dobře opracovatelný. Teflonový kolečka nás trošku zklamaly. Měli horší čas, než jsme očekávali. V těch kolečkách je speciální drážka, kam se může zacvaknout takhle to víčko a pak je to s víčkem, ale zjistili jsme při dnešním testování, že to víčko je moc těžký, takže toho nepoužijeme asi, protože by to bylo moc pomalý. Ale jsme celkem spokojení, protože jinak jsme ověřili naše reakční časy a všechno, co jsme potřebovali. V neděli už jsme měli k dispozici kolečka z polyoxymetylénu, což je vlastně lehčí materiál a i pevnější, takže jsme mohli vyrobit mnohem lehčí kolečka o několik gramů. Tím pádem jsme to pak vyzkoušeli a jelo to 8 vteřin rychleji, což je docela velký rozdíl a ta formule byla asi o 9 gramů lehčí. Možná ještě vyvineme na to nějaké víčko, protože z aerodynamického tunelu jsme zjistili, že ty víčka dost rychlou formuli, protože se tam tvoří víry v těch kolečkách, když nejsou zavíčkovaný. Pro mě bych zmínil, že podle toho, jak jsem porovnával soupeřící modely a tak dále, tak jsem zjistil, že náš model je asi jeden z nejpropracovanějších vůbec v této soutěži. Vlastně v našem modelu jsou některé zajímavé části, hlavně detaily, například tady ze spodu máme vlastně vydlabanou tu bočnici, díky čemuž se nám zlepšuje aerodynamika za kolečkem a vlastně i to trošku zvyšuje vztlak formule, což pro nás je dobře, protože chceme minimalizovat ten přítlak. Vypadá to, že asi bude startovat Ondřej Králík, protože měl takový stabilní a docela rychlý časy, ale jinak asi nejrychlejší čas měla Iveta. Prvně jsme začali dělat na poruchové úpravě, kde jsme to nejdřív tmelili asi 4krát. Po každém tmelení se to zase obrousí, zase tmelí, takhle furt dokola, dokud to není nějak tak gladký, tady to teda ještě není ideální, na těch závodních to bude ještě lepší. A pak jsem teda pod dohledem tady místního umělce Antonína Černýho jsem to vlastně sprayoval airbrushem. Přední i zadní křídlo chceme mít co nejlehčí a tenké, takže v podstatě jsme vybrali asi 2 typy plastu, ze kterého by mohly být. Jde nám hlavně u těch křídel, aby se nezlomily a aby byly co nejlehčí a nezatěžovali zbytečně ten model, protože dneska jsme zjistili, že přesahuje docela dost váhu, takže to budeme muset napravit hlavně těma kolečkama, aby to bylo přesně. Dobrý den, vážení porotci. Jsme tým Cyber Express a přijeli jsme k vám z Hradce Králové. Studujeme na gymnáziu JK Tyla a náš tým se skládá z 5 členů. Poslední inovativní prvek je zadní vlna, která vlastně je tam hlavně z designových důvodů, aby to doplnilo celkový vzhled formule. A jako hlavní ty předměty marketingový jsme vybrali balónky, protože jsou dobře vidět, a náramky, protože nám přišlo, že většina lidí už něco takového viděla a spousta lidí to nosí, takže jsme si mysleli, že by to mohl být dobrý nápad. Jsme se snažili o co nejlepší propagaci našeho týmu, protože přece jenom jsme nový tým a chtěli jsme, aby nás znalo co nejvíce lidí, proto jsme se domluvili s vydavateli meziškolního časopisu Break Times, kde uveřejnili náš článek. Já si myslím, že naše výhoda oproti konkurenci může být právě to, že jsme z gymnázia a že vlastně třeba tyhle ty znalosti angličtiny a podobných věcí, které jsou právě důležité v těch pozdějších fázích soutěže, nám pomůžou v tom našem úspěchu. Poprvé asi budu mít na soutěži, budeme mít ústní prezentaci, což jsem taky před portou vlastně dělala. Čím díl na tom dělám, tak čím víc říkám, že příští rok do toho musíme jít znovu a být ještě lepší než letos. No tak osobně se na národní kolo docela těším, protože vlastně na takhle velký soutěži jsem asi v životě ještě nebyl. Bude mě zajímat to prostředí, jak to bude vlastně všechno probíhat. A
jinak myslím, že nervózní ani nejsme. Držme týmu palce a zda se jim podaří první krok k celosvětovému finále, uvidíme o prvním dubnovém víkendu v Uherském Hradišti. Sponzory pořadu a partnery týmu jsou